Fukushima.
Vítejte! Vítejte na 12. čili posledním koncertu Open Air Tourne k novému CDčku Do pekla do nebe skupiny Kabát tady v Pardubicích! Strašně krásně se kouká na vás, jak zpíváte už i tu novou písničku, která byla jako první, nebojte se, budeme jich hrát víc. Z novýho alba bude jich celkem 8, takže ještě 7. Budeme hrát dlouho! Doufám, že se budete bavit! Je to poslední koncert celého turné! Aby naše tóny zaklepaly na nebeskou bránu, ale i na tu pekelnou! Tam to ti šlilálej! Thank you.
Ano. Na začátku května jsme vyrazili na turné a věřte, že jsme toho najezdili hodně. Začali jsme ku podivu, a jak nebývá naším zvykem, v Karlových Varech, čili na západě Čech. A vzali jsme to obráceně přes Budějovice, Moravu na Slovensko a zpátky až sem do Pardubic. A věřte, že jedna jediná světová strana má pro nás největší platnost. A to je ta Na Sever!